Opět po měsíci zdravím všechny, kdo si oblíbili Modrý Beroun, i ty, kteří si náhodně klikli. Máme tady listopad, strašně rychle nám ten rok utíká a my jsme za dnešním hostem jeli zatím úplně nejdál, co jsme kdy jeli. Jsme až v Hradci Královým. Člověk, kterýho jsme si pozvali, tak když jsme mu napřed volali, jestli ho můžeme pozvat, tak říkal, že se mu moc nechce. A pak jsme ho teda ukecali a říkal, když se budu moc chovat jako doma, tak to půjde. Takže jsme rádi, že jsme k němu přijeli. On se bude chovat, jako kdyby byl doma, a je to pan Pavel Dobeš. Ahoj. Ahoj, no, já jsem doma. Ty jsi tady doma, takže normálně si nechci nohy nahoře, no, ale nechám, to klidně já můžeš. Já asi je pak dá. Tak o co jde? Hele, já tě musím poděkovat hlavně, že si naše pozvání přijal, protože se v médiích objevilo, že ty končíš s muzikou, že už nebudeš vystupovat. No, že přesně jsem to nazval, že ukončuji koncertní činnost. Koncertní. To znamená, tak, že na jevišti mě nikdo neuvidí. Ale neznamená to úplně, že bych třeba vezmu tušku papír, že bych si nenapsal, nenahrál něco, nějakou písničku, že, nebo album třeba. Takže kdybych měl třeba narozeniny, můžu přijet k tobě domů a ty mi tady zahraješ. No to ne, to ne, to ne, to ne, ale můžeš si k narození nám koupit to CDčko potom, kdyby vyšlo, kdybych to udělal. Tak to je úplně super. Takže no, na nový písničky se můžeme těšit, ale no, koncerty už asi ne. Já to neslibuju, ale nápady chodí asi teď většinou, když bylo hezký počasí, tak já jsem byl na chatě v lese. Tam jsem dělal různé terénní úpravy, nějaký stromek jsem zasadil, některý prostě zrušil. A chatu taky, tam nějaké přepážky jsem tam zboural a tak. A vždycky tam mám kafe, popelník samozřejmě, protože kouřím od druhé třídy, kafe jsem začal pít až později. A tuška, papír, a já vám to můžu i rovnou, protože teď jsem to přivez z chaty, protože už to tam zazimovávám. Jo, mám tady různé takové papírky, to nevypadá, že to je umělecké dílo, no ale vidíš. Krásný texty. Jo, tuška tam někde je dole. A tam mě vypadla cestovka. Ta bude tam někde, kde bych ji nehledal. To vždycky. Já třeba pracuju na chatě, tam vítr mě sfoukne tušku, nebo teď už se tam nedá ani psát, ani pracovat. Tak to jenom tak, o čem jsme se bavili. Jo, koncertní činnost je ukončena. Ukončena, ale to jsme začali úplně špatně, to jsme začali od konce, ale každýho bude začínat zajímat ty začátky. Jo, jak ty začátky byly, protože ty jsi odněkač z Ostravska? Ano, já jsem se narodil pod Beskydama v Friedland nad Ostravici, tam jsem strávil mládí do těch poloviny páté třídy, ale narodil jsem se ve Frýdecko-Místecké nemocnici. Protože já už jsem se narodil v době, ne někdy ve středověku, ale když už nemocnice, porodnice už byly. Nenarodil ses doma, ale v porodnici. Nenarodil jsem se doma pod keřem někde. Taky vypadáš velice mladě. Jo? Určitě. No, to je asi po té nemoci, co jsem teď měl. Hele, víš, co mě možná dělá, v kondici mě drží právě ten les a ta příroda tam. To dělá hodně. To dělá hodně. Lesy, já jsem v lese furt. Taky jsi v lese furt. Já jsem bašivej houba. Dobře, tak dovol, abych opětoval kompliment, taky vypadáš furt mladě. Nevím teda, kolik ti je. Víš, že taky nevím, kolik ti je? Kolik ti je? No mě je 74. Mě 60. Tak 60. To jsem o hodně mladší. No 14 let zase není tolik, to uteče hrozně rychle. Kdysi právě v té první, druhé, třetí, čtvrté třídě jeden ročník to byl velký rozdíl. A dneska 10-15 let v tom našem věku to už je nic. A jak tě napadlo, že se budeš věnovat muzice? Rodiče byli muzikantsky založený nebo nebyli? Táta byl krejčí a maminku jsem znal, že dělala servírku v hotelu Hammerník ve Frýdlantě. Přitom klidně mohla hrát na klavír. No to nemohla, servírka pro boha, tam nosí talíře, že jo, polívky, pivo. Dala to na stůl.
A šlak piano, jo? Takže nehráli na něco. To možná tam u vás v Plzni nebo v Praze někde, možná tam se tak hraje na piano, a u nás ne. Ale maminka, když dělala domácí práci, když drhla podlahu nebo prala prádlo v potoce, to ještě přes pračky, ještě byl středověk, tenkrát se pral v potoce, tak ona si u toho všeho zpívala vždycky. A já jsem to vlastně pochytil asi od ní. Ona pořád zpívala. Asi to ne... Já, podívej, já tady mám nějaký koberec a vysavač. To tenkrát nebylo. Tam se podlaha drhla ryžovým kartáčem, takové mydliny tam byly. A asi, aby se to nehnusilo, tak ona si zpívala u toho a tím se dostávala do svého jiného světa. Asi. Takže od maminky si to pochytil. No. Od táty jsem se naučil spíš určitou, teď nevím, abych se nechlubil, nebo to, no ale určitou poctivost, protože krejčí nemůže ušit křivej rukav nebo něco. Víš, tak... Taky tvoje písničky jsou poctivý, tam je všechno, co má být. To jsem se snažil, takže něco je tam od táty, něco od mámy. A ty jsi písničkář známej, někdy lákalo tě hrát s kapelou celou, nebo jsi vždycky chtěl být takhle spíš písničkář? No já jsem... Nezačínal jako písničkář. My jsme jako kluci, to už se posunu. Když mě bylo 10 let, tak jsme se přestěhovali do Ostravy. Mě táta už přestal být krejčí. A začal pracovat v Nové Huti Klementa Gottwalda. A já jsem potom se tam taky začal učit. Ale ještě snad v osmé třídě jsem si vydobil kytaru, jaksi, že mě máma koupila. Já jsem předtím chodil několik let, 5 let, nebo 6, 7, nevím. Jsem hrál na harmoniku, akordeon, tahací harmonika. Takže já už jsem ty noty a to všechno k tomu bylo, ty nauky, jako, že nota vypadá takhle, jak je italské názvosloví a prostě ty věci kolem muziky už jsem znal. A my jsme začínali s klukama, s mým kamarádem, vlastně na dvě kytary, pak jsme, a Big Beat, až toho vzniknul, 4 měli jsme. A to už jsem chodil do učení, a to jsme měli, tam byl panelák, věžový vysoký dům, který, protože nemůže se stavět jenom do výšky, musí tam mít nějaký základ, takže my jsme měli ve 3. suterénu podzemí klubovnu, a ještě pod náma ve 4. suterénu byla kotelna z uhlí, tam byla. No a tam jsme hráli Big Beat, tak to, že moje začátky byly skupinové. A to jste hráli svoje věci, dělali už jste svoje písničky nebo ne, předzatý? Beatles jsme kopírovali, jsme Beatles a Rolling Stones. To byly ty leta 64, 5, 6. A po jaké době ti napadlo, že by si chtěl radši být sám než s kapelou? No, to mě nenapadlo nikdy. To přišlo samo. Já nevím, jak to bylo. Já teď nevím, jestli to, co budu vyprávět, Jestli je to pravda. Jestli je to pravda. Protože člověk prý si pamatuje ty hezké věci, ty vytěsní, ty, co nebyly pěkný. A teď mě naskočila ta nepěkná, že u toho Big Beatu my jsme měli totiž bubínek, takový ten štětky a paličky, a jeden činel. A na takové rádio nějaké jsem zapnul tu Jolanu, tu svoji první kytara moje byla elektrická. Jolana, co je černá taková. To byly první kytary, pak... No a já jsem na ten bubínek, že si taky zkusím, a kluci říkali, nech toho, ty nemáš rytmus, dobrý. Tak pak jsem vzal kytaru a hrál jsem, že jako nebudu hrát, já nevím, please, please me, tu du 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 du. A oni říkali, ty vole, ty nemůžeš hrát na kytaru, tak víš co, dáme ti basu, dali mi basu do ruky, tam prý se to ztratí, oni nevěděli, že ta basa je důležitá, ale možná důležitější než ta solovka, jo, ale my jsme to tenkrát nevěděli. Mnoho lidí si to myslí vždycky, že na basu může hrát každý. No, že ten bubeník a to a ta basa, což je vlastně základem té všechny ty muziky.
No tak oni mě odstrčili na basu a to, ale hráli jsme. A mě potom vzali na basu takový taneční orchestr, který jsme hráli vesnický zábavy, svatby a různé ty, no, plesy a takové na, ve Velké Polomy, to je tam v Ostravě. No, málo kouřím, člověče. Pak si zapál. A zapomněl jsem otázku. Chovej si jako doma, si doma. Jak jsem přešel na solovou dráhu? Jak jsi přešel na solovou dráhu, no? Tak ne, logicky je asi, že v té kapele, no, bylo moc lidí a tam se dělili ty prachy, ne? Ne, to bylo... Tím to nebylo, to, o penězích ne, to nebylo. Ne, vůbec ne, to my jsme to všechno dotovali ze svých. To, my jsme byli nadšení z Big Beatu, z toho. Já jsem pak udělal ústupek, když jsem hrál s tou taneční kapelou Swing, jsem si řekl, no to je to. A pak jsem hrál na basu tu du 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 du. Takový, najednou jsem zjistil, že ten Swing je ještě vlastně daleko složitější než Big Beat. Na Big Beat, na to stačí tři akordy. A, ne, tak nějak. A já jsem potom toho úplně nechal, pak jsem šel na vojnu, to už mi bylo těch 20 nebo tak nějak. A po vojně jsem nastoupil do Huti, to nemá, teď vám budu něco vyprávět, co nemá společného s muzikou. Vůbec nevadí. A šel jsem dělat do Huti a tam v těch Hutích jsem pracoval různě. Těžká práce tam byla, ale já jsem tam šel proto, že já jsem dostal příspěvek na oblečení, potom tím, že jsem podepsal na Huti 10 let, tak jsem dostal byt ještě dříve, než jsem se oženil, vlastně jsem říkal, že plánuji oženit. To všechno jsem, tenkrát to byl takový systém, že dávali mladým lidem, aby měli kde bydlet. No a já jsem vůbec muziku nedělal. A potom zase u mě doma se scházeli moje žena, tu jsem se oženil pak, moje děti malé se tam motali a ten kamarád, se kterým jsme kdysi začínali. A najednou jsme tam začali vymýšlet svoje písničky, a to bych vám řekl až po cigárku. Úplně klidně a můžeme si dát i pár písniček. Za našu stodolu hruška maslová a za ňou stojí dřevěný plot. Za plotem mešká rodina Bušová, povím vám o nich takový hlot. Raz jdu ze šichty a vidím Bušku, kolera jasná, nevidí plot. Drape se s kyblem na našu hrušku, takový je to zkyzděný rod. Pomáhej pán Bůh, hned jak ju zjavím, červený zlostí, ulisně pravím, hledáte brýle, tuž to se bavím, tuž to jsem přišel, akorát vohod. Au. Na poli mrtvá pod ovocnanem ležela Buška, moja oběť. Všetci mysleli, že je s ňu amen, dokud mě začala na hubě mleť. Vyškantovala, priestli sem chory, když celý svět řeší územní spory. Mirovou cestu, no brali mě mory a ozval se mi v žaludku vřad. Au. Povídám, kdyby šlo jenem o politiku, to by jsme spolu popili. Našli by jsme si drahu putiku a týdeň by jsme řešili. Jistě si ale popletla pojem, tu jde o hrušky a mám taky dojem, že to se řeší jedině bojem za použití násilí. Au. Za našu stodolu hruška maslová a za ňu stojí železný plot. Ostnaté dráty, brana dubová a čtyři toky dají vchod.
kdo si řeknu, že postavíme trpiv. Abych se mu za to postavil před objektiv. Prvně bych si řeknul, že ho dlabu, a potom bych ho roztrhnul jak žabu. Vím, že by se mi to vymstilo, ale na také vtipy mě nikdy neužilo. Možná vám to bude připadat banálně, ale já jsem ztratil odvahu a malem jsem se ocnul v pakárně. Odvahu jsem ztratil a kaj jsem sehnul, furt mě kusek chybělo, furt mě bylo půl. Bo bez odvahy se těžko co si robí, nic tak jak odvaha chlapa neozlobí. Dva dny jsem ju hledal, dva dny byla k nenalezení. Zlomený šel jsem hlásit ztrátu na oddělení. Křižem kražem probírali, kde jsem všude byl, s kým jsem se tam potkal, já jsem jim to vyklopil. Připadu se chytli fachmani. Za 9 hodin bylo ukončeno pátrání. Za 9 hodin bych tak maximálně poril zahradu. Kolikrát ještě déle čekám, než ryba zhltně nápnadu. Když za 9 hodin na vysoké peci zrobíme 3 odpichy, tak spocení jsme všetci. Motorista za tu dobu nezarobí na blatník. A malá ručička neoběhne ciferník. Poslední 2 hodiny už jsem jenom čekal v čekárně. Na dřevěné lavici jak v prvotřídní vinárně. V rohu seděla banda s huslami, chovali se spontánně, jak by tam byli sami. Předstíral jsem čtení v kulturním měsíčníku. Ale pamatuju jenom tolik, že basa tvrdí muziku. Za 9 hodin byla odvaha zpátky na světě. Ten, co mi předával pravý dobře, si ju schovejte. Dejte si ju pod 2 nebo pod 3 zámky a já mu na to pravím, co tak do švýcarské banky, tam by mi ju zamkli a já by se měl svatý klid. A zítra ráno bych se s ním mohl naposledy nechal vyfotit. Jo, komu se to hodí a kdo má čas, ten může přijít. Sraz je zítra ráno v 8, jdem se nechal vyfotit. Kašel, kdybys parať kajšel, tak vždycky trpí pajšel, to každý havíř ví. Tuž vylezli jsme z dňury, shodili mundury a kvůli fiskultury jsme turu podnikli. Hrnul jsem se příkladem, bo jsem netušil, že se bude losovat, aby přehled byl. Kdo s kým zrobí dvojicu, aby v červencovém hicu z Vítkovic na Ostravicu do cíla dorazil. Tiger vypsal ceny, 2 kože z hyeny, aby mohl být odměněny, ten nejzdatnější tým. Nevím, jak to přijde, štěstí stalo, kaj si indě, nechalo mě pokrk v brindě, jestli uhodně těskym. Kořivoja lupeňa, mladého kluka, vytáhnula moja ruka přímo z klobuka. Pozdravil tu mě matě, mám tenisky od batě, od teplaku měl gatě, latu na latě. Startu hned jak v lize, dostal se do krize, pri ponožka ho hryze a od hladu je mu mdlo. Nic nebyl z té tury, bo nás předjížďali fury, šlapali po ním kury, no hrozné divadlo. Jela kolem sanitka a už se hrnul k ní, jestli pomoc potřebuješ, jenom si řekni. Nabral jsem vzduch do ňader a kopnul ho do hader, řeci přidej kyste saber, bo jsme poslední. Brzo
rezignoval, už jsem ho neprovokoval, psychicky než ten kroval, k rychlosti větší stejně noha míně nohu. A tak se modlím k Bohu, to jako bezpartijní mohu, ale nic to neřeší. Poslední eso jsem ale v kapsi měl, sám jsem o ním do včilejška ani nevěděl. Byl jsem tak smířený s tím, že pozbudeme ceny, ty kožuchy z hyeny, že jsem si nevzpomněl. Dal jsem mu chleba a kus špeku a ze samého vsteku jsem žuchlal jenom beku. No co jsem měl robiť, taky peň se těžko hleda, co jde ráno bez oběda, ani plán se podlezt nedá, musí se překročit. Na šachtě jsou také hromské zákony, že jak mění špeku, tak nesu vykony. Já kdyby jsem byl dajny, hned jak jsme vyšli z lajny, mohl jsem ten cizokrajny kožu dneska ponosit. Tak diváci, kteří na nás koukají pořád, si teď určitě všimli, že to probíhá trošku jinak, než to probíhalo dřív, a to už teď druhý díl, že ty interpreti nám nehrajou úplně naživo. Jestli to bude tím, že jsme si začali brát tu starší generaci interpretů, snad se ti nedotknu, Pavle. Ale Honza Bicán třeba ten nám naživo hrál a pak tam napsal, že to bylo všechno vlastně falešný od něj a tak, tak možná proto se ti do toho nechce. Dali jsme písničky, které už máš přetočený, což nám nevadí, lidem doufám taky ne. A teď bys nám mohl říct, jak to teda bylo, když si po té pauze zase začal hrát znova. No, po té pauze, jo, tak já jsem skončil vlastně, tipnul jsem cigárko, že jsem dělal v Hutích a muzika vůbec nebyla, žádná, nic, několik let. A v Hutích tě bavilo dělat, nebo ne? No tak v Hutích mě to bavilo, protože jsem v Hutích měl trošičku vyšší příjem než třeba v terciální sféře. A vrátíme se k muzice, já ti do toho vrátíme skočil. Vrátíme se k muzice. A měl jsem byt a všechno, no tak jsem tam pracoval, protože jsem si musel odpracovat 10 let tam. No a po nějakých letech se objevili se kluci, říkali, ty umíš na kytaru a ten umí na housle a to. Co kdybychom prý udělali, že nám k MDŽ připravili program. Vždycky dostanou mejdlo, ručník a voňavku. A že my bychom jim dali dárek, že bychom jim zahráli. Tak byl tam jeden kluk, který znal současné hity v tenkrát v té době. Hastrmane, Tatrmane, Melou. A já si už ty písničky nevzpomínám, ale my jsme se naučili hrát a scházeli jsme se u mě doma. A my jsme dělali denní, odpolední, noční směny a volno, tam byly 4směnný provoz. Takže třeba po odpoledne, k večerně, prostě když byl čas, tak jsme se u nás scházeli a nacvičili jsme různé písničky, ale to nebylo tak, že by někdo jeden byl muzikant tam z nás, ale ty ostatní 3-4 jsme byli kluci, kteří ne že na to uměli hrát, ale že doma měli housle třeba, nebo že doma měli mandolinu. Tak to vzali a my jsme to začali cvičit ty písničky a zahrali jsme, že nám kmodo, že měli jsme obrovský úsměch, úspěch i úsměv. Úsměv taky. Taky. Už to mám spletený po těch letech. No a když skončila MDŽ, a to je ten moment, tak my jsme 2 měsíce před tím MDŽ, třeba od Vánoc už do března, jsme se učili. A byli jsme zvyklí na to se scházet. A byli jsme na to zvyklí. A teď skončila MDŽ a nebyl by nic. A to nám přišlo strašně líto, my jsme se chtěli scházet dál, protože se nám to zalíbilo. A tak jsme se scházeli dál, ale chtěli jsme se zúčastnit soutěže. Věděli jsme, že existuje soutěž Porta a politická píseň byla. A politická píseň taky byla. A my jsme si vybrali tu Portu. Dobře jste udělali.
dobře jsme udělali. Jenom, a tam byl takový lejstro list, který jsme museli vyplnit. Minimálně 3 členové mají být, tak jsme, název skupiny, tak jsme napsali minimum. Byli jsme ve 3, teda ve 3, skalními 3. A vlastní tvorba. Tak já jsem ještě dával inzeráty do novin tenkrát, že hledáme textaře, víš? A no a když se mě ozvali pak na telefon do práce, že doma jsme ještě telefony moc neměli, tak se vždycky někdo ozval, a kolik že dáváme za text, víš? A to se mně zdalo takové jako divné, porta a kolik za text a to. Takové to kamarádství tam nebylo v těch telefonátech. To si je můžu udělat sám, ty texty si si řekl. No to mě říkal právě kamarád Honza, říkal, prosím tě, tak napíšem něco sami, ne? Tak jsme se na noční směně, jsme vzali tušku papír a napsali jsme 3 texty, ne za jednu noc, ale za 2. A zúčastnili jsme se porty, jenomže my jsme žádnou portu nevyhráli, protože my jsme neměli banjo. My jsme byli strašně ochuzení, protože ty country kapely hráli s banjem. Tak jsem si pak banjo ještě koupil. A tím jsem tomu nepomohl, protože... No jo, jenže šli jsme na další soutěž. To bylo v Karviné Mlok, tam nějaký pořádal Černá růže, nebo nějak se to jmenovalo. A já jsem dostal za svoje texty ocenění, my jsme nevyhráli třeba, skončili jsme druzí, třetí, ale já jsem dostal vždycky ocenění mimořádné za texty. A on za mě říká, ty scháněl jsi textaře a přitom ty jsi nejlepší textař v kraji, protože na všech soutěžích, co jsme pak už byli, jsem dostal ty diplomy. Někde je mám na chatě, člověče. A jak dlouho jsi jezdil s touhle kapelou po portách? Protože já jsem tě viděl prvně na portě už jako písničkáře, já jsem tě nikdy s kapelou neviděl. No, my jsme taky hráli na těch okresních a krajských. Takže pokud ty jsi někde z Plzně, tak to je jasné, já neviděl tebe zase. v porotě nebo kde jsi seděl. No a potom přišla ta, jako kdy bylo to přelomení z toho MDŽ a z těch pokusů na portě, kdy najednou o mě začala vědět Republika. Tak to je takové téma, který Milan Kaplan, asi znáte to jméno, to byl tam takový tatík ostravského folku a toho všeho, který mě jednou telefonoval, už mě někde zaslech o tom o mě, a říkal, že chystá folkový kolotoč první ročník, že to bude velká akce, že celou republiku pozve kritiky a já nevím co všechno a kapely z celé republiky. A já jsem říkal, no ale na to já nemám žádné písničky. On říkal, tak si nějaké napiš, máš na to půl roku, nebo řekni mi to nějak dopředu. A tak jsem napsal písničku Blažek, Hrušky, tohle. No a to, nevím, jestli jsme to zpívali už jenom ve dvou, nebo sám, to už teď si nepamatuju. No a najednou se ty písničky, Jarmila tam ještě byla, a najednou se to proletělo republikou od Košic až po až, to se špatně vyslovuje, až k Aši. A no a tam vlastně, já už jsem pak nemohl uhnout, člověče. Já už jsem se pak stal takovým a lidi mě zvali a já se nemohl s 3 písničkama, nebo kolik se jich měl. Tak už se vědělo, že na portě musíš bejt. No, to už ani nebyla porta, to už šlo mimo soutěže. Jo, to už bylo všude. Mimo. To bylo už ty hudební kritici, ať to byl Rejžek, nebo Černý Jirka, nebo Horáček a Mladý Doruška, tam všichni tam byli. A to už se vědělo všeobecně, nejenom jako v sportovním žánru, nebo v tom tremském nějakém, ale to už bylo tak, no, tak nevím, co bych k tomu měl říct. A ty jsi na nějakých těch velkých portách se prvně objevil až v Plzni, nebo už jsi byl předtím v Olomouci, nebo někde? Já nevím.
Já jsem potom přeskočil ještě na politickou píseň. Tam, jo, to si pamatuju, že... No jo, to bychom museli ještě vzít jedno téma, které, že ty písničky, co jsem zpíval a hrál, že někomu začaly vadit. Že vlastně písnička Blažek se dozvěděl okresní tajemník v Karviné, okres Karviná, se jmenoval Blažek prej, a že prý se dostal na to místo právě tou funkcí, právě tím postupem, jak já jsem to v té písni se napsal. No tak to si posral. No a tak, takže najednou, já jsem tam měl špatnou pověst, najednou. A to byl teda důvod, proč ty ses pak nepohodl v Ostravě? Vždycky všude říkají, že ty jsi se z Ostravy odstěhoval, že ses tam úplně nepohodl s lidma. Tak to byl ten důvod. No, nepohod s lidma. S komunistama. Člověk... No, protože já jsem pak měl pod oknama furt STB a zaprdeli a kam jsem jel, tak jeli za mnou a vyslechy byly a takové ty věci, o kterých celkem není potřeba mluvit. A... No a já, abych si tu pověst vylepšil, tak jsem napsal písničku Souhvězdí žab, že vyhraju to okresní nebo krajské, protože v Ostrava je krajské město, takže to mělo kompetenci jakoby kraje, takže já, že vyhraju tu Ostravu, takže postoupím rovnou do Sokolova. A tam, že se mihnu před televizníma kamerama, všechno bude tip, čoba, v Ostravě budou rádi. No, tak jsem napsal písničku Souhvězdí žab a vyhrál jsem ostravské kolo. A v příštím týdnu jsem dostal zprávu, že do žádného Sokolova nepojedu, že porota, která mě dala na první místo, že nebyla usnášení schopná, a že tam delegovali potom jiné skupiny, ty, kteří skočili pozadu. Tak to s tebou tak trošičku vydupali. Tak trošičku. No a tak já jsem potom k tomu Souhvězdí žab ještě pak dopsal takový dodatek, protože mě bylo líto, ta písnička se mě zdála dobrá. A napsal jsem k ní ještě takový dodatek, který můžu tady, ne, teď nebudu vyndávat kytaru, to byl dlouhý čas. A za chvilku můžu a... No hele, už je čas na další písničky, takže klidně kytaru vyndej a můžeš to dát. Počkej, já to... Však to nemusí být úplně ne, naladěný, tak to trochu. Vždyť jsi doma. Vždyť jsem doma, ne. Když mě nikdo, neslyší, ne, tak je. No já při jednom ze svých vesmírných letů, jelikož po nocích cestuji rád, za zady nechal jsem naši planetu a přistál Souhvězdí žab. A tak dál. No a lítejte nad krajinou až do mraku. Tam bylo. A potom, když jsem tu písničku udělal a do žádného Sokolova jsem nejel, tak jsem si říkal, tak to je k ničemu. Ta písnička je k ničemu naprosto, protože ona byla úplně jinak napsaná, než třeba tenkrát, když jsem hrál Jarmila, vždycky mi radila nových pracovní, to budu držel, jo. Takže to byl úplně jiný žánr najednou. No. A tak jsem si říkal, když ní udělám dodatek, to je jako když malíř namaluje obraz třeba a do rohu tam napíše ještě svůj podpis, víš? Takže já, aby lidi, kdyby si to někdo někde nahrál, což lidi to tak dělávali tenkrát na kazeťáky, tak aby věděli, že to je od dobeše, jo? Tenkrát nebyl obraz, tenkrát na kazeťáku byl jenom zvuk. Takže já jsem k ní... Udělal dodatek. Souhvězdí žab se pozná velmi lehce. Tamní obyvatelé jsou zelení. Zelené mozky v zelené lepce. A od huby jim šlehají plameny. A zas to končí. Thank you.
Tak nějak, no. Kytaru ladit nebudu na ty kousky. Jenom. Jsi doma. Jsem doma. Vesmírných letů, jelikož po nocích cestuji rád, za zády nechal jsem naši planetu a přistál v souhvězdí žab. Čekal jsem hojnost a úrodné roky, přátelský vzduch a vodu z křišťálu, malebnou krajinu s horskými oky, jejichž oblesky se tříští o skálu. Lítal jsem nad krajinou až do mraku, honil se s motýly mezi květy, zpíval jsem písně hvězdných tuláků, objevoval vzdálené světy. Sto padesát let jsem prožil v jejich světě, za jediný moment svého snu. 150 roků byl jsem žábou na planetě s odříznutou cestou ke kosmu. A strašná gravitace mne ku prameni táhla, na němž kdo sedí, už nemůže sehnout. Na koho kdy ta rozkošnice sáhla, nemůže už nikdy nebem plout. Nepozná úlety až do mraku, večírky s motýly mezi květy, nerozumí písním tuláku, neupřímně zní jeho věty. A jenom budík mi zvoněním naději dává, že rozum zas nalezne svůj klid. Jsem přece člověk, co pak jsem žába. Vždyť já se přece mohu probudit a zpívat všem, kteří jste tu. A kdo z vás po nocích cestuje rád, až poletíte vstříc novému světu. Pozor na souhvězdí žab, lítejte nad krajinou až do mraku, hoňte se s motýly mezi květy, zpívejte písně hvězdných tuláků, objevujte vzdálené světy. Souhvězdí žab se pozná velmi lehce, tamní obyvatelé jsou zelení, zelené mozky v zelené lepce, a odkud jim šlehají plameny. Měl jsem rád Blažka jak svojho synka, z jedného hrnka jsme kafe pili, vymetli jsme kina, takoví jsme byli, a žádnou srandu jsme neskazili. Žizeň jsme hasili v knajpě na nadráži, a jak byl v ráži, jak už ho měl, do jedné tlápy chytnul dva chlápy, a i do lochu bych místo něho šel. Loni se u nás povyšovalo na vyšší místa za vyšší plat. To se robí vždycky automaticky, jak který si chachar zdrhne na západ. Za ten den pluvnul by sem si do ksichtu, bo jsem se zdržel
u jedné ženy. A jak jsem po absenci přišel na šichtu, tak už byl Blažek povyšený. Tým pádem Blažek mi včel robí šéfa, tuž to je trefa, tuž to je gol, tuž to je drama, takový fláma, ulice máma, otec alkohol. Dejte se všetci přejeď rychlíkem, kozla zahradníkem jste zrobili a pytláka hajnem a zloděja tajnem, to jste se pěkně vybarvili. Teď je to gauner a svině zprosta, duševně silně zakřiknuty, na prstách zbídu počíta dosta, a vyšmatlané nosy buty. Od jisté doby nemám rád Blažka, k svatku mu ruku nepodám, a jak na mopedu přes kaluž pojedu, schválně ho vždycky ochlustám. Zastavil jsem se v Mexico City, abych tam na den na dva schladil city, ukončit ty Juárezové. Podivnýho chlapa potkal jsem tam v metru v koženým čapce a v umělým svetru. Na dálku z něj bylo cítit plátno filmové. Asi to bude nějakej banditán, že moje paměť se stále ještě nechytá. Film o sedmi statečných běží mou hlavou. Odkud já jenom znám ten jeho výraz, Calavera Nona, Buenos Dias, od kdy pak jezdíš městskou dopravou. Víš, chlapče, povídá ten grázl, nejraději bych na něj jazyk vyplázl, ale poslouchal jsem, co mi odpoví. Víš, chlapče, přišla suchá léta, květ z našeho řemesla pomalu odkvétá a z našich koní zbyly jenom podkovy. Jo, kdybych měl v rukou justici a malou policejní stanici, v rukavičkách bych chodil po kraji, jednou tam a jednou sem, pomalu bych vydrancoval celou zem, jednou tam a jednou sem, pomalu bych vydrancoval celou zem. Můj kolektiv dneska těžko schrastí práci, drancování v malém už se nevyplácí, nestojí za námi odbory a tak. Ze světa teď sice přišlo dosti žrádla, ale když já byl na letišti, tak přistávala obinadla, tak teď po večerek stojím v metru jako saniták. Abych řekl pravdu, už si nevím rady, pomalu řídnou naše řady, ať je nás vlastně stále míň. Mnozí chlapci už přesluhují a mladí se těžko rekrutují. Náš život není jako splátem chybí. Jo, kdybych měl v rukou justici a malou policejní stanici, v rukavičkách bych chodil po kraji, jednou tam a jednou sem, pomalu bych vydrancoval celou zem, jednou tam a jednou sem,
pomalu bych vygrancoval celou zem. Kalvera sice mluvil otevřeně, ale o to víc u mě klesal v ceně a moje srdce bylo brzy jako let. A moje žluč jako spěněná řeka, povídám Kalvero, tam šita čeká. Jsem americký agent, pomodli se naposled. Jo, kdybys měl v rukou justici a malou policejní stanici, v rukavičkách si mohl chodit po kraji, teď jdeš tam a já jdu sem. Kdo z nás dvou dřív vygrancuje tuto zem? Teď jdeš tam a já jdu sem. Kdo z nás dvou dřív vygrancuje tuto zem? Takže tě nepustili do Sokolova a ty si se pak rozhodl, že se z Ostravy odstěhuješ do Hradce, jestli jsem to správně pochopil. No tak to já jsem se nerozhodl, vůbec ne. To tak přišlo. To tak není. Podívej, jak bych ti to řekl. Nikdo neopustí rodinu, nikdo neopustí své rodné město, nikdo... Já jsem elektrikář, my jsme se učili fyziku a třeba Newtonův zákon o... setrvačnosti. Těleso setrvává v klidu nebo pohybu rovnoměrně přímo čarem, dokud není vnějšími silami tento stav změnit. Jo. Čili... Byl jsi donucen se odstěhovat. Tak, ne, že jsem se rozhodl. Jo. Tak to bylo tak pro upřesnění jenom. A Hradec jsi si vybral ty, nebo tě to tak nějak bylo určený? To je teď zase těžké téma, které nechci rozvádět, ale já jsem byl, podívej, o mě v Ostravě se pak rozhodovalo, že mě vyloučili, z práce mě vyhodili. Já jsem byl, tomu se říká kleštěné, z jedné strany STB, z druhé strany KSČ, tě sevřeli prostě a bylo o mě rozhlášeno. I moje vlastní rodina se za mě styděla, říkali, podívej, Pavel nám dělá jenom ostudu. Kamarádi, kteří by mě mohli potkat na chodníku, tak přešli na druhou stranu cesty, abychom se nemuseli potkat, protože i oni zvedali ruce pro to, že jsem nepřítel lidu a toho všeho. Vrátil bych se k lepším věcem. Proto já už jsem nemohl v Ostravě bydlet a říkal jsem si, tu pověst si nezlepším, ale aspoň v cizím městě, v jiném městě, nebudu potkávat kamarády, který by lidé mě tam nebudou znát a budu s nima normálně žít, ale když kamaráda, to nejde prostě, tam nemůžeš žít. Chápu. Jo, tak to je k tomu. Jo, hele, a pak vlastně to přišlo, že jsi hrál všude, hrál si na těch největších festivalech a pokud dobře vím, tak jsi byl i v Americe hrát. A v Austrálii? No, byl jsem, byl. Pozvali mě do Kanady a do Ameriky. No. A tam jsi jel sám nebo s nějakou partou muzikantů? Sám, v Chicagu jsem byl, myslím, s Tomášem. Tam jsme hráli, tam to bylo lepší, ale když jsem hrál sám, tak to nestalo za nic, víš. Proč? No, já jsem spíš ten kolektivní typ, víš, asi. Proto jsi byl písničkář vždycky. No, ale teď víš, že jsem hrál s Milošem Dvořáčkem, nebo s Radkem Havlem taky a s Tomášem Kotrebou. Mě to bavilo, když třeba dva lidi spolu hrajou a nějak to k sobě zapadá, víš. Komunikace mezi nimi taky. To je taky, podívej, dva důvody, proč vám já nemůžu zahrát. Protože tady není ani Tomáš, ani Miloš Dvořáček a já bych nechtěl zahrát písničku, která je poloviční, která je tam. A druhý důvod je, že vlastně já už na kytaru neumím hrát, jsem to půl roku v ruce nedržel, tak to vidíš, jako, když na to brnknu, takže to neumím už ani naladit. No.
Ovšem, já jsem to neuměl nikdy, na tom mám takový ty přístroje, víš. Skoro každý už dneska, na tom není nic špatného. A jak se ti líbilo v Americe, když pomineme třeba muziku, ty jsi tam hrál asi pro krajany, tak jako z přírody a tak byl jsi nadšený? Nebo nebyl? Naprosto nadšený. Amerikou jsem byl nadšený, Spojenými státy teda, Kanadou taky, i Austrálii samozřejmě. Austrálie, to je zas, já tam přijedu, člověče, a tam, když oni mají ten svůj podzim, u nás je to v obráceně, tady je jaro, nebo tak třeba tam šlapeš po listí, který padá z fikusu, jako tady šlapeme po dubovým listí nebo po javorovým, a tam šlapeš po listí z dubu, a tam i když je zima nebo co, tak tam furt ještě ty klivie rostou kolem chodníku. Víš, je to jiný. Sedíš na mořském pobřeží a tady ti něco šimrá, ty si říkáš, asparagus. To je ty zvířata, ty klokani a tak. No. Takže je to jiný. A hlavně na co, třeba v Austrálii, na co jsem si nemohl zvyknout, byl jsem tam v době olympiády, tak tam je to v obráceně. Tam, když se řekne, že jdeš na sever, to znamená, že jdeš do většího tepla. Jo, je to opačně. No, že tam úplně na severu, že tam se skoro nedá ani žít, jak je tam, když je tam léto. A když jsem seděl na naše plážové volejbalistky, tam hráli to, tak já jsem viděl, v tom horku jsem seděl na těch lavicích a tam byla ten banner, se to říká, nějaký, jak jsou ty výsledky, tam se píšou a kdo s kým hraje. Tak jsem viděl, že to tam dělá stín na ty lidi, a já jsem si říkal, tak já se posadím chvilku, tam v tom stínu to bylo plný a já jsem musel sedět na slunci, ale posadil jsem se z takové strany, že jsem si říkal, za 4 hodiny už budu v tom stínu. Jenomže ono to šlo na druhou stranu, všechno obráceně. Tak to jenom jako, že jsem nebo Grand Canyon, nebo ve Spojených státech, nebo Kanada, Britská Kolumbie, ne, Alberta. Rocky Mountain jsem projížděl autem, jo. A neměl jsem čas, protože tam v Kanadě jsem měl asi 5 koncertů, tak jsem jel přes Rocky Mountain a vidím tam Aljaška Highway. A chtěl jsem tam jet na tu Aljašku, a nemohl jsem, protože jsem musel do Kelowny a do Calgary, Edmonton. Jsem musel hrát, měl jsem povinnosti, protože... Musel by si zrušit koncert. No to nejde, víš, v dolarech člověče platit ty kauce nějaký, nebo něco. To ne. Hele, a protože vím, že ty jsi znalec žen, v kterém tom státě byly nejlepší? Asi jsou nejlepší u nás, ne? Kde se ti nejvíc líbily holky? No, tam je... Je pěknou holku ve Spojených státech potkáš jedině tam v Los Angeles, protože to všechny jsou herečky tam, co jich vyberou, těch 10. Tam nejsou pěkný moc ty holky. Tady v Čechách, to je úplně za Slovensko, tady my. No, já jsem si o tobě i něco čet, víš, a tam píšou, že počet dětí neznámý. Je to pravda? Ale někde si prej přiznal 9. No. To vím. 9 víš? No. Oh. Víš, ono, když se staneš slavným, tak se k tobě občas někdo přihlásí a řekne nějaký kluk a řekne... Ty jsi můj táta. No, ale to jsou vymysly, to je... To jsou... Lidi si k toho přimyslejí hodně. Třeba já mám písničku Pražce, jo? A za mnou začali chodit lidi, že se mnou přichodili do železniční průmky v České Třebové, když jsem nikdy nebyl, to je jenom vymyšlená písnička. To je... Jo, a takže to se tak stává potom, že se k tobě hlásí lidi, že s tebou byli na vojně, že s tebou seděli v lavici někde. Ale... No 9 dětí, jestli se ptal, tak 9. Vidíš, na písničky jsem se tě chtěl taky zeptat, abych nezapomněl, protože na tvých písničkách mě vždycky zaujalo to, že jsou strašně promyšlený. Jako ty předtím, než napíšeš písničku, si hodně načteš o tom věci, o tom tématu, nebo to máš nějak všechno v hlavě?
a jde to samo ta písnička. Mm-hmm. To jsou zajímavé věci. No, já si to nestuduju, když píšu písničku. Tak používám to, co mám v hlavě, protože jo, to dělají vědci, že si otevřou 10 knih před sebou a teď z těch 10 se píšou jednu. Jo, ale já nejsem vědec, takový ten pracovník, tak jo. Já nevím, napíšu třeba, kde je spousta výrazů, zahradník se to jmenuje. A tam mám různé ty mrkve a různé ty zeleniny, nebo já něco tam mám napsaný. To tam musíš dávat z hlavy, aby se ti to, nemůžeš otevřít nějaký knihy o zelenině, nebo o stromech, nebo o něčem. To musíš mít, ale to neznamená, že to člověk nemá načteno. Já jsem celý život vždycky četl hodně, mě to bavilo od malého děcka, od pohádek, já jsem četl kdeco. A od antiky a Shakespeara jsem si třeba vzal takovou tu tašku, jakou se chodí, já nevím kam, na lyže, prostě tam až všechno. Tak jsem si vzal celého Shakespeara z vědecké knihovny a celého jsem si přečet, nebo různé věci o fyzice, Max Planck, Werner Heisenberg. A jo, takže hodně člověk má načteno, byl někde jsem slyšel, že kdo chce psát, musí taky číst, že to nejde. Takže já si nestuduju ty věci, když píšu písničku, to už dělám jenom jako buď to pro legraci, nebo pro mě je to obrovské dobrodružství něco napsat. Já, když jsem tam poprvé, jak jsem říkal, že jsem dostal nějaké ty diplomy za to, tak já jsem si v tom našel obrovské dobrodružství a bavilo mě to ze všeho nejvíc. Když jsem přišel z práce utahaný, tak jsem se těšil, že si odpočinu, že vezmu zase papír, tužku a budu psát. A teď to před tebou vzniká ten příběh nebo něco, obrovské dobrodružství, který pro mě strašně moc znamenalo, možná proto jsem těch písniček napsal dost, několik, hodně. A co třeba písnička Zpátky do trenek? To se ti zeptám, máš radši trenky nebo slipy? No samozřejmě, že trenky. Trenky, viď? To je věc. To je vůbec. Takže jsi nelhal v té písničce? Ne, nesmíš lhát. V písničce se nelže. Někdy kdo? Jo. No dobře, ale to děláš jenom v případě, že chceš tou písničkou se dostat dámám pod sukně, ale to, takové písničky já jsem nikdy nepsal, takže jsem nemusel nikdy lhát. No dostal ses tam snadno stejně. Prosím tě. Když máš 9 dětí. Kvůli tomu jsme se nesešli. Určitě ne. Chtěli jste se bavit o strunách a o muzice, ne? Investice například z ropy, jak východ se vrací do Evropy. My ze slibů vracíme se zpátky do trenek. Kdo chce s námi světem jít, rovnou nohou vykročit po dlouhé noci. Najít zase den, mít hlavu plnou nových myšlenek, jen ať se vrátí do trenek. Ať se přidá k dlouhé řadě slavných jmen. Byl to Shane, byl to Shane, Tom Sawyer i Chamberlain, Hillary, Amundsen, seržant Weeper, Manfred Mann, doktor Jekyll i pan Hyde, a každý, kdo chce být alright, na doma i na venek,
zpátky do trenek. Du, du, du. Zámou chceš prožít něžný sen, pak přes balkon seš vyhoštěn a ve slípech jdeš noční ulici. V trenkách je to hned jiná, v trenkách jdeš jak z kasína. Už ti chybí jenom chleba z hořčici. Svoboda, volnost, rovnost, pohoda. Po dlouhé noci přišel nový den. Nenávist a násilí jsme pohřbili a zapili. Defilujem v dlouhé řadě slavných men. Byl to Šajn, byl to Šajn, Tom Sawyer i Chamberlain, Lomikar, Kozina, a starého ze Zlína. Nosí je pražská Sparta, Timur a celá jeho parta. Na doma i na venek, zpátky do trenek. Park hotelu rozjížděl se FED, my museli jsme na letiště jet. Dneska už nám nikde nenalejou. Byl to přesně ten bar, kde kluci řežou do kytar a furt dokola zpívají go, go, go. Škoda, že holky tu nejsou s námi. No ale lodě plujou a přístavy zůstávají. Začínáme noční let nad planetou jménem svět. Teď ke startu se krčí naše jumbo jet. Na 100% otáček jdou motory, pak ohně začnou šlehat z každé komory a zvuk se začne třepat nad plochou. Noční Praha, neonové reklamy, pak Frankfurt, Londýn pod námi a nám zní v uších stále ještě go, go, go. V kabině budík na budíku, naše lasery měří, jak se vzdouvaj vlny Atlantiku. Rychlost 15, výška 10-5. Noci letí naše parta starým dobrým jumbo jet. V noci letí naše parta starým dobrým jumbo jet. Pozdravujem velitele vzdušních sil a taky George na majáku Forest Hill a vůbec všechny, co jsou stále na nohou. Svědčují se žluté pásy runwaye, dobře víš, že lidské slovo zahřeje, když ve sluchátkách slyšíš go, go, go. Škoda, že holky tu nejsou s námi. No ale lodě plujou, přístavy zůstávají, ať barman dělá let, ať zablokuje levý střed, ať čtyři pravá místa pro naši partu s jumbo jet. Tak
čtyři pravá místa pro naši partu s Jumbo Jet. A čtyři pravá místa pro naši partu s Jumbo Jet. Zahrát GAHC od přírody touží, aspoň jednou podívat se za pořádnou louži. Hej Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, sejdeme se v Nešvilu, hej hej Mary Lou. Diváci se rozcházejí, muzikanti balej kajtry, právě končí v opeře Grand Chow ve stylu country. Hej Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, sejdeme se v Nešvilu, hej, hej, Mary Lou. Až slunce mine Tennessee a město spolkne stín, sejdeme se na parníku Music City Queen. Hej, Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, sejdeme se v Nešvilu, hej, hej, Mary Lou. Na tý horní palubě tam bourbon teče proudem, dělá skvělý myšlenky a projde každým oudem. Hej Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, sejdeme se v Nešvilu, hej hej Mary Lou. Je tu houslák Jimmy a je tu basák Ben, prostě celá skvadra samých slavných men. Hej Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, sejdeme se v Nešvilu, hej, hej, Mary Lou. Chlap, co má černou bonanzu a v obě boty bílý, říká, já jsem fotr bluegrassu, nějakej Monroe Billy. Hej, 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 Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, sejdeme se v Nešvilu, hej, hej, Mary Lou. A pak přichází Mary Lou a učí nás svý tance a na břehu řeky Cumberland si zalamujem palce. Hej Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, zase někdy v Nešvilu, hej hej Mary Lou. Kdyby se ptal na mě Monroe Bill, kdyby položil tu větu, věřit mu, že včera pil s fotrem Jumbo Jet. Hej, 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 hej Mary Lou, sejdem se v Nešvilu, sejdeme se v Nešvilu, tak někdy Mary Lou. Pam, pam. Tak to jsme skončili u tvojich dětí a teď bych se zase vrátil trošku k té muzice. Když skládáš písničku, vzniká napřed melodie nebo text? No, ono to musí vznikat, u mě to musí vznikat dohromady. Musí to vznikat dohromady, to musí jít, člověče. Já třeba mám melodii, teď takovou nabídnu, jako důkaz, že něco dělám, jo, ale já mám na ní dva různé texty. Já jsem tu písničku dělal pro jeden účel a teď ji chci udělat pro jiný účel, protože tam ten jeden mě nějak přestal zajímat. Pěkná melodie a nedovedu teď do toho napasovat ten druhý text. Ma
má to 4 sloky a já jsem vám zahrál jen jednu. No ale vážení diváci, protože bez textu. Teď vidíte, jak vznikají ty krásné písničky. A když si tuhle tu melodii budete pamatovat, tak to možná někdy uslyšíte v rádiu. Protože já jsem si zrovna, Pavle, říkal, že když si přestal koncertovat, že tobě to nemůže nějak vadit, protože v rádiu tě hrajou pořád a těch peněz by mělo z osy chodit plno, ne? No, já jsem... Ano, chodí. Prosím tě, já jsem si teď přečet vyúčtování od osy ochrany svaz autorský a já jsem zjistil, že za zahrání jedné písničky mám 0,06 koruny kače. To je 6 halířů za jedno zahrání. Já to jsem, zas asi tolik není. Já jsem si vždycky myslel, že za to mám třeba korunu, jo? Nebo možná ještě jsem doufal, že třeba korunu 40. To já myslel třeba i 5. No, to, ale ono je to tak, že každý ten autor má jinou tu bonifikaci. Aha. A to jsem taky zjistil, že vlastně některé autor má, já nevím, za... Podívej, když napíšeš slavnostní skladbu, já nevím, Libuši, k nějaké příležitosti výročí něčeho, takže máš za to třeba 1500 bodů, jo? Bodů, teda nebavím se o korunách. A pak se ty body převadějí na peníze. A já třeba mám za písničku, která je vedena v kategorii písnička, to je ten nejnižší. Já třeba vím, že Jirka Dědeček, on píše šanzon. Ten už je... Šanson je lepší. Je na tom líp. No. Já mu to přeju, protože já mám rád Jirku Dědečka i jeho písničky mám rád. Nebo vlastně, co jsem to řekl, jeho šanzony mám rád. No ale, takže já jsem ten nejnižší, takže 6 halířů za zahrání. Nechodí tolik, já, mě to překvapilo. Já jsem si to nikdy nečet. Já měl z koncertu vždycky nějaké prachy, já jsem to nemusel nikdy počítat, kolik toho vypiju, kolik toho vykouřím. Teď najednou, jo, protože... A teď jsem si to konečně, když už jsem bez toho, bez té práce, jakoby, bez toho příjmu, tak najednou už ty penízky musím počítat. Tak jsem si přečet to vyúčtování a zjistil jsem takové věci. No. A když jsi mluvil o dědečkovi, jak ty jsi na tom s jinýma těma písničkářema? No, většinou je rád je vidím. Teď jsem byl před měsícem, asi byl nějaký festival Újezdské babí léto a potkal jsem se tam s Copákama od vás, potkal jsem se tam s Nezmarama. No, rádi jsme se viděli. Samsona, když potkám s Vlastou Redlem, co jsme toho vypili. Konec konců i s tím Jarkem Nohavicem, tam už to přátelství už je vzdálený, on teď je v té Ostravě, já jsem Hradec Králové. A tak to, no, tak Jarmila, no, to vždycky mi radila. Dneska mě, ale náhra mě táhlo domů, tak jsem prostě šel. Jarmila má totiž dneska narozeniny, proto jsem dnes přišel dříve o 2 hodiny. Na stole sklenice, smí slyšet z ložnice, v předsíni stojí pánské střevíce. Vytahují z oktovky květiny, tak já to je takové. To byl nějaký osobní zážitek? Co? Tahle písnička. Jo, to jsem... já jsem na to dostal už od tisíce novinářů že během těch let. Stejnou otázku. Všichni se ptají stejně. Všichni se psali na stejnou otázku. Tak já jsem jim všem pak odpovídal stejně, že tu písničku, jestli jsem si ji prej vymyslel, nebo jestli se mi to stalo skutečně, tak všem jsem odpověděl už potom jednotně, aby v tom jsem každému jsem řekl, že tu písničku jsem si celou vymyslel a teprve pak se mě to stalo. Jo. Všiml jsem si tady u tebe doma, že tady máš zlatou desku
něco o Americe. No. To byly vzpomínky na tvoji cestu v Americe. Mm-hmm. Na té desce je tedy zřejmě Jumbo Jet. No není. To není. Je, a pak ještě knížku jsem napsal něco o Americe. Takový komplet. Ta knížka se celá ztratila, ten náklad se prodal, ztratil. A nebylo. Někdo se mě ptal, jestli bych mu tu knížku ještě poslal. Já jsem říkal, není, ale... No a teď, když jsem tam boural něco, tak za tramem jsem někde našel pár ještě... Tak jsem z toho setřel pavučinu a teď jsem to mohl ukázat na kameru. Takže kdyby někdo potřeboval, tak se dá koupit nevím. Nebo nedá? No tak... Máš pár kousků pro rodinu, pro rodinu už jenom, no to už... Ale mám tam ještě... Našel jsem krabici, kde tiskárna mě dala zmetky. Jo, to třeba je to bez obalu nebo špatně střižená. Tak tohle, tohle bych mohl někomu jakože poslat a on by si to třeba slepil nebo ne, tak tam pár kusů ještě má. Takových těch, to už, ale s tím já nekšeftuju, bych potřeboval napsat něco nového, protože každý se zahlídu dobrých. Určitě. Hele, a ten Nashville je na té desce nebo není? Sejdeme no, se v Nashville. Nashville, ano, na té desce, tam právě Nashville byla ta písnička, která tu desku vynesla nahoru. To mě říkal právě Radek Havel, jak jeho jméno jsme tady taky snad zmínili, že on mě říkal, víš, to je, vysvětlil mě to, co já jsem udělal vlastně. On mě to vysvětlil, že když se třeba raketa pouští do kosmu, tak má první stupeň, který je nejtěžší, má nejvíc paliva, který to vynese na tu atmosféru a ten vyhoří. Vyhoří, po čase vyhoří. A pak ještě druhý stupeň a pak je tam taková ta kulička, ten já nevím, nějaký to měřící přístroj nebo něco, co tam pak lítá tím vesmírem ještě 1000 let. Jo. A že to je, když uděláš album, takže taky máš písni, která to vynese, to je hit, který vyhoří časem. Takže například na té desce něco v Americe, tam je to Mary Lou z Nashville, to je ten první stupeň ty rakety jakoby. No ale pak je tam Kalifornie, nebo Utah, nebo prostě, který pak ještě budou lítat, který tam... Který to budou dlouho. No. A on ten Nashville taky. Jsem se na Nashville ptal hlavně kvůli tomu, že my to hrajeme s kapelou na country bálech. Asi vlastně první autor, kterýho se můžu zeptat, jestli to můžeme hrát i dál, jestli tě to nevadí, když to lidi hrajou. Ne, tak to je pro autora to je radost. Já myslím, že Smetana by se taky radoval, když na Pražském jaru nebo Dvořák, že se tam zahraje. Má vlast třeba v případě Smetany. Já nevím, ještě jsem vám to chtěl ukázat, ale jak tady mám ty tři obrázky, tak já tady jsem si nechal udělat Bedřicha Smetanu a Antonína Dvořáka, ale a tady jsem si nechal udělat dva obrázky nad piano, že tam bude Bedřich Smetana, tady bude Dvořák. Antonín Dvořák, tam budou viset. Už tam mám dva křížky udělané a ještě jsem nevzal vrtačku do ruky, protože jak mám teď, jak bydlím v té jedné místnosti, jak mám ty dva syny tady, tak jsem musel vystěhovat ty pokoje a vlastně se přestěhovat do jednoho. Tak si tam akorát nevím teď, ten Pavel Dobeš, jak tam je, tak teď je tady Smetana, Dvořák a teď kde budu já? Dobeše bych dal doprostřed. jako a kousíček nad to ještě možná, ne? Určitě. No to bych byl úplný hovado, člověče, to nejde. To já mám úctu. Nebudeš podnímat. Já mám úctu k těmto. Tak až vy odjedete, tak já to potom tam nějak nainstaluju a bude takový, bude jakože... Budeš to tu mít ještě hezčí, no, nemůžu. Než máš. Já ten svůj obrázek budu muset dát někam prostě pryč. Od těch pánů. No, ale rád bych se samozřejmě, rád bych se mezi ně nějak změstnal, ono by to tam vyšlo. Já myslím, že k ním patříš. Tak to jenom tak, no. Myslíš, že hráli pro tolik lidí jako ty na portě? No, na portě nehráli. No, ale nikde pravda. Určitě neměli tolik narváno, jako chodilo na portu těch 30 000. No to já nevím, člověče.
Jak to bylo v té době? No, myslím, že tolik ne. Kde by se sešli ty lidi? Tak to je taková moje radost, že to tak vyzdobím, pak to tam vezmete na kameru. No. Když už jsi zmínil, že tu s tebou bydlí teď dva synové tví, no. Ty se vídáš se všema tvýma dětma, se všema devíti, který... Ne, se všema nevídám, sporadicky, velmi sporadicky s některýma. S některýma hustěji a s některýma méně hustě. Tak oni taky asi budou z celé republiky, veď? No. Nebudem to rozvádět, aby maminky nebyly naštvaný. Když se někde sejdem třeba, my jsme Modrej Beroun, jo? Což je od Bluegrassu samozřejmě. Aha. A když se sejdem někde bluegrassistí, tak všichni hrajeme spolu. Jak to chodí u písničkářů, když se sejdou? Scházíte se taky, sejdete se, hrajete nějak spolu nebo si nezahrajete spolu? Když byly třeba sejšny na portě, chodil jsi na sejšny, hráli jste tam? Víš, já jsem schopen si zahrát jedině, já neumím hrát ty písničky od Nezovámaru, od Copáku. Já je neumím. Mně se líbějí, ale já bych s nima nemohl, já bych jim to jako kazil. To není. Na mejdanech, na takových se hraje John Hardy, to byl to, co u ohně. A to hraješ nebo nehraješ? Hraješ. No to já hraju, to mě baví. To byl ten můj dotaz, jestli hraješ tyhle ty starý Greenhorny a takový se, toho. Když jsem se jako sešel někde s lidma, my tam máme na osadě takový altán, tam se někdy někdo má narozeniny, koupí sud piva, tam se kytary, starý trampové, starý chlapi starší než já, ještě hrajou ty písničky, takové ty, které... Já si pamatuju, protože oni, protože já jsem taky hodně starý už, takže já si to pamatuju všechno a nejlepší jsou ty písničky prostě od Greenhornu a staré tramské nějaké, já si je teď nevzpomenu, ale když je to ten třeba kolek... Bednu od whisky dáš. No jasně. To buráky a takový, no, to si hrál taky u ohně. Bedny, buráky, no to jsem, kluky jsem učil na burákách, anebo... Nebo ten jeden můj kluk umí na kytaru. Já jsem ho naučil to, co umím, já on umí taky. A hrajou, jo, děti teda? Nehrajou, ale oni, teď je taková moda těch youtuberů a oni si to do počítače nacpou, daví to na YouTube. Ale já jsem jim říkal, ale to vám nemůže dát to, když ten koncert... Když hraješ pro lidi. Pro lidi, no. Víš. Tak teď se snažím se malinko jako dostat do živé muziky. A do to hraje nějaký ten, který je tady? Mm-hmm. A ten by nám třeba nezahrál nějakou písničku, kdybychom ho přemluvili? Že by lidi viděli, víš, jak ty Dobešovic pokračujou? On už to taky nedržel v ruce. Ne? A ani nevím, jestli je doma, protože my jsme teď tady se zavřeli, aby jsme nebyli rušeni. A kluci si chodí, přicházejí, odcházejí, nevíme. Nevíme, v jaké si to, jestli tam nemají kolektiv, jestli tam nejsou děvčata. A ještě ti dám jednu zapeklitou otázku, takovou hodně drzou. Jestli třeba bys nám nezahrál nějakou tu odrhovačku, která se hraje u těch ohňů, aby lidi viděli, že fakt to hraješ. No já to hraju, ale já si tam, víš, podívej, moje radost spočívá z toho, jak mě, podaž mě tam. Děkuji. No radost je si zahrát a zaspívat. No dobře, ale já ty písničky třeba, já nevím, já je znám, ale já si tam... Vymýšlíš slova? No nevymýšlím, to zpívají oni a já to, když to, jako já to zpívám s nima, když to oni zpívají, tak já jsem schopen to. Ale já si tam trošku z té basy nebo... Prostě si tam zahraju něco jiného. Jo. Takže... Nehraješ ten klasický doprovod. No, ne. Ty jim tam do toho něco vybrnkává. Tohle hraje každý, tohle. Toto hraju i já. No, to hraješ i ty. Trošku, jinak já hraju hůř, no, ale... A proč bych tobě měl převážet, jak ty hraješ, jo? Nebo oni. Tak oni tam hrají na břehu nějaký. To jak starý. To první lásku vzpomínám. A já si tam dělám takové svoje... Takže tebe baví to brnkání k tomu. Tak si tam něco...
ale nedalo by se to nahrávat, nebo já to hledám, já to tam vedle a tam se to ztratí v tom houfu a cinkání sklenic pivních. Víš, mě to baví, já mám úplně nejradši mám 6 dnů na silnici, nebo moje starý far úplně silnici. Víš, a tak a bluegrass, to je prostě, proč já miluju například copáky. No, protože oni hrajou ten bluegrass takový. To je úplně, co mě baví nejvíc, no. Samozřejmě, že mě rád si poslechnu i dobrou i pop muziku, když je dobrá třeba. Have you ever seen the rain, když zpívá Rod Stewart. To jsou zázrační věci, no. No ní, já nebudu... Dobrá muzika se dělá ve všech stylech. Ve všech stylech, to je... Ty vydržíš Roda i... Stewarta nemám, protože bych musel sundat sebe už potom, víš? A vydržíš třeba i dechovku? Jo, vydržím. Já jsem třeba... Je mnoho muzikantů, kteří říkají Moravanka. Dechovku, ne? A přitom Moravanka, to byli super muzikanti. No, někdo říkal, že oni všichni mají tu Janáčkovou akademii. Jo. To jsou prostě... To je super muzikanti. A Slabák, jak to naaranžoval, jak to zrychlil, jak nedělal z toho ty táhle takové nějaké, ale taky se přiblížil tomu bluegrassu vlastně tím, že zkratil různý ty refrény, nebo já nevím, jak to tam udělal, jak ta muzika mu šlapala krásně. Já jsem jednou zvučil Josefa Zímu, perfektní zpěvák. Jako, taky vybral si prostě, že bude zpívat dechovku, ale on dokáže zaspívat všechno. No, tak... Ty muzikanti byli všichni super. Tak to my na těch mejdanech jsme taky dokázali zaspívat všechno. Ovšem skončil mejdan a nedokázali jsme nic potom. Ale no. v tom lajfru. Hele, tak já ti poděkuju za super rozhovor. Vůbec jsem nevěděl, do čeho jdeme, když jsme se měli. No, a je to perfektní. Ne. A ani nevím, o čem jsme si povídali, protože já už jsem to teď zapomněl, to už zase mám chuť na cigárko. Takže povídali jsme si normálně o životě a o tom si myslím, že to je. Že to byl ten krásný muzikantský život, který jsme prožili a ještě prožijeme asi. Když sem přijede někdo z muzikantů třeba hrát, ty chodíš na koncerty se podívat nebo ne? No, já jsem nechodíval, protože já jsem po večerech furt hrál někde. No, no, takže já teprve teď můžu. Teď si vyrazil do toho muzikantského penzijního života, tak můžeš. Chystáš se na nějaký koncerty nebo ne? Jako navštívit nějaký koncert? No, navštívit třeba, dám příklad, přijel by Samson hrát do Hradce. Jestli se budeš podívat nebo... Já nevím, já mám tolik... Podívej, já teď dělám těm klukům, dospělým tátu a mámu a vařím, peru, meju nádoby, žehlím, zašívám ty díry, prostě to už máme prošoupaný. Z těch 6 halířů si novou mikinu nekoupíš, jo? Takže se peču, snažím se. Ale máš krásný šicí stroj, starý, to je super. No jo, no tak k šicímu stroji mám vztah, jak říkám, po tátovi. A tak tam, no. Tak já ještě musím představit všechny sponzory, kterým vlastně děkujeme za to, že tyhle ty pořady můžeme točit. A je to hlavně město Beroun, pivovar Berounský medvěd, firma Štrabak, chalupa GGS, Optika Klasik a mediálním partnerem je Country Radio. Těm všem moc děkujeme. Tobě taky, Pavle, děkujeme, že jsme za tebou mohli přijet a těšíme se někdy na shledanou a třeba zase při muzice. Já nevím, no tak to už by tady potom mohli vyset ty dva klasikové, pokud byste ještě někdy přijeli, ale nevím, o čem bychom si povedali. Mně se leda o tom žehlení, o praní a o tom. Jestli by vás to zajímalo v těch pořadech, tak o tom bych mohl povídat celé dny. O té muzice na to už trošku zapomínám. Děkujeme moc a lidi se budou těšit na to povídání o praní a žehlení. Jo, tak fajn. Ahoj. Jarmila vždycky mi radila,
abych pracovní dobu dodržel. Dneska mě, ale nára mě táhlo domů a tak jsem prostě šel. Jarmila má totiž dneska narozeniny, proto jsem dnes přišel dříve o 2 hodiny. Na stole sklenice, smích slyšet z ložnice, před síni stojí pánské střevice. Vytahuji z aktovky květiny, uvažuji, kdo asi přijel z rodiny. Typuji nejspíše na strýce, kdo jiný měl by přístup až do ložnice. Kdo jiný než strejda z dědiny, vzpomenu si na Jarmilu, nejsem jediný. V ruce mám kytici, už stojím v ložnici, vidím, že nevymřem po přeslici. Kde pak jejda, není to strejda, Františku, ty máš boty úplně jak on. Přičemž nechávám prostor úvahám, vyhledávám optimální tón, kterým bych oba dva jednak pohanil, přitom abych nikoho slovem nezranil. Takže jsem chvíli stál, pak říkám krucinál, tebe bych soudruhu tady nehledal. Dodnes mě mrzí, že jsem byl drzý a že jsem pracovní kázeň porušil. Dřív než o hodinu vypnul jsem mašinu, čímž jsem rozdělanou práci přerušil. Oba si mě postavili na kobereček, to jak zlé mi vyčinili, nedal jsem si za rámeček. Z nevěry nedělám závěry, mrzí mě, že jsem u nich pozbyl důvěry. Když jsme přijeli dnes ráno do Buffala a nebe bylo modrý jako pols, před námi volnej den a v autě hudba hrála, tak jsme to natáhli až k Niagara Falls. Já seděl tam a tady Klára a Péťa všecko na osmičku bral, jak voda stříká a jak se zvedá pára. A hřmot se tříští o ostré hroty skal. Na kraji propasti se přítel náhle zasní, já se koukám, jak mu palce lezou spod. Pak začal zpívat škoda, že ten přelud krásný, já druhým hlasem k němu nelze obejmout. A pak to s námi seklo vozem, policajti měli na nás čich a už nás odvážejí přepichovým vozem se šerifskou hvězdou na dveřích. Komu chutná kafe bez cigára, kdo touží poznat buffalský vězení a kašle na to, co mu doma řekne stará, ten ať si s námi v jailu místo vymění. Mezi zloděje a hašišáky odváží nás ten šerifskej krám, tomu tedy říkáme good lucky, tomu teda říkám happy time. Až nás pustěj, zase budem venku, budem odsaď padat jak ten proud. V prvním lokále si dáme nalejt sklenku staré kukuřičné z těch kentuckých hrout. Pak se rozejdeme, Péťa, já i Klára, a nebe bude znovu jako bols, a ještě 1000 let se bude zvedat pára nad propastí Niagara Falls.
Ledovou horou a černými lesy je stříbrná řeka a za ní kdesi stojí domek bez adresy a bez dechu. Bydlí v něm, nechci říkat, víla, ale co na tom, i kdyby byla, před lidmi se trošku skryla a víme o ní hlavně z doslechu, že lidi rozumné blbnout nutí a není na ní nejmenší spolehnutí, co jí zrovna napadne, to udělá. Z puberťáků chlapy a z chlapů puberťáky, o ženských nemluvím, tam to platí taky, a urážlivá je a hořko sladko kyselá. Genetičtí inženýři lámou její kód, po Praze se o nich šíří, že jezdí tramvaji, strkají hlavy pod vodovod, a pak i oni nakonec podléhají. Na holubici jim dál rostou křídla dravců, ústevním rolníkům touha moře plavců, na lásce té potvoře sebevědomí, že jednou bude vládnout světem, tedy i nám a po nás našim dětem, které na tom budou stejně špatně jako my. Když chlap zmagoří láskou, utíká za ní, platí z úroky a nepočítá staní. U ženských je to přímo námět na horor. Papuče letí pod pohovku, nákupní tašky padají na vozovku, ať si tramvaj zvoní, ať se zblázní semafor. Až vám ta potvora zastoupí cestu, sedněte na zadek a seďte jak z trestu, jen ať si táhne, jak to dělají vandráci. Láska se totiž, i když je previd, nikomu dvakrát nemůže zjevit. Láska se totiž, i když je previd, nevrací. A nesmí vám to nikdy přijít líto, kupte si auto a cucejte chyto. Odreagujte se psychicky, protože jestli byste na ní měli myslet, to radši vstaňte a jděte za ní i hned. Utíkejte, než vám zmizí navždycky. Převrhněte stůl, opuste dům, fíkusy rozdejte sousedům, nechte vanu vanou, ať si přeteče. Na světě není větší víra, pro žádnou z nich se tolik neumírá, ani žádné jiné zemi na světě.